Ahoj přátelé, já jsem vám chtěl dneska říct, jak to vypadá s našimi lekcemi, které jsme plánovali, že už budeme tento týden otevírat u nás ve studiu. Máme teďka dvě věci. Jedno jsou studiové lekce, které jsou jasně označeny v našem rezervačním systému, které jsou někde na fyzickém místě, kde bychom se potkávali. Buď to u nás, nebo v Havlíčkově Brodě, nebo někde jinde ve studiu na Praze 5. A potom jsou ty online věci, které stále děláme, které stále běží a ty jsou zase jasně označené v rezervačním systému nápisem online. Takže si myslím, že se to dá lehce rozlišit, kde co je, aby nedocházelo k nedorozuměním. Co je důležité, my tento týden jsme plánovali, že už ve středu vlastně otevřeme první lekci, které máme normálně ve středu. Bohužel zdá se, že to stále nebude úplně možné. To naše studio je opravdu maličké a nás se sem vejde maximálně 10 lidí. A ve chvíli, kdy máme dodržet vládou předepsané nařízení, aby jsme byli od sebe minimálně 2 metry, tak by to znamenalo, že tady budeme tak 3, maximálně 4, když budu počítat i mě nebo Kristýnku. A takže my budeme v tuto chvíli tyto lekce odsouvat, respektive chceme vyzkoušet jednu věc, že bychom jednoho nebo dva z vás, kteří budete chtít fyzicky přijít, tak byste přišli, my bychom vás provedli, ale zároveň bychom tu lekci vysílali do té uzavřené skupiny yoga online, kde je možné formou předplatného za 2 nebo za 500 si získat přístup vlastně do této uzavřené skupiny na Facebooku. Že to je jedna věc, tak se prosím nezlobte, vy, kteří jste nahlášení, takže teďka se stane to, že já tu lekci změním ten počet lidí, kteří mohou přijít pouze na 2. A hold bude muset to dělat nějakým systémem, kdo dřív přijde, bohužel. Podobně vlastně dopadnou i ty kurzy, které jsme měli začít příští týden, ať jsou to ty uzavřené kurzy, jako je yoga 01, yoga a meditace a tantra shakti, které vedu já tady u nás ve studiu, tak bohužel stejně taky bude muset odložit zase na neurčito, dokud se nepovolí to, že bychom se mohli potkávat volně v takovémhle množství bez těch rozestupů 2 metry. Stejně tak Kristýnka bude nějakým způsobem řešit její lekce na Praze 5, které jsou také formou uzavřených kurzů, ale tam ten prostor je větší, takže možná tam najde nějaký způsob, jak vám vyjít vstříc. Tak. Stejné pravidlo vlastně platí teďka i pro lekce, které máme jednou za měsíc v Havlíčkově Brodě. My máme naplánovaný workshop na konec měsíce, teď si nejsem jistý, jestli je to 22 nebo 26, tak se nezlobte. Kdyby jsme měli být v Havlíčkově Brodě a mít workshop tříhodinový, ten se pokusíme nějak uskutečnit, i kdyby jsme měli být někde venku, aby jsme vás mohli provést a mohli si povídat při tom povídání, snad jako můžeme ty rozestupy nějak dodržovat nebo najdeme větší prostor. A ty ostatní lekce, které začínají potom a jsou jednou za měsíc, tak ty zatím je nerušíme, necháváme ty počty, jak jsou, tak, aby jsme se vešli do toho studia a budeme ho vyčkávat, s čím přijde naše skvělá vláda. Jestli budeme nosit roušky a nebo mít stále rozestupy 2 metry, v tom případě by to trošku byl nesmysl se potkávat zase ve 3, ve 4 lidech. Takže takhle od nás, tak tento týden uvidíte nějaké změny v rozvrhu. Možná vám přijdou nějaké e-maily s notifikací, že ta lekce byla zrušena nebo že jste byli odhlášeni, tak se prosím nezlobte, zůstaňte s námi, my vám napíšeme i e-mail a přineseme zase třeba nějakou lekci navíc potom v tom onlineu, než budeme moct učit u nás ve studiu. Mějte krásný den a těším se na příští setkání. Ahoj.